Dobrý večer, občané. Sledujete vysílání televize Arstoska. Jediné pravdivé televize na světě. Dnes budete sledovat dokument o práci celníků na hranicích. Jako vždy, za vypnutí vašeho přijímače hrozí tvrdé tresty. Přejeme příjemný večer a ničím narušenou zábavu. Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zed s dalším dílem ze hry Papers, Please. My jsme se dostali do 9. nebo 10. teď nevím, jak to počítají. No a je vůbec zázrak, že jsme to přežili. To jsem nečekal. Tak, máme 1. prosince 1982. Máme tady nějaký papírek od Eziku, což je jakýsi tajný řád. Tajný řád, který nás sem tam navštíví a něco nám podstrčí, ono to s ním tam bude ještě trochu složitější. Tak, co máme dneska za úkol? Offered its services as a liaison, except a possible drop later. Tak nevím, co je liaison, ale uvidíme, třeba se to dozvíme. Další, myslím, že se nám nějak nezměnili. A tady je nějaký člen Arstovský. Ahoj, zdravím. Vy jste ten špion? Co? Nejsem. Jsem tady strážný a mé jméno je Kalensk. Poslali mě, že to je dobrá pozice. Tohle, to jsou díky, které dostanu. Teď mi platí skoro nic. Platí nám všem stejně. No jasně, ale podívej se. Hele, dostanu tady bonus, když zadržíš lidi. Čím víc jich zadržíš, tím víc dostaneš. Tak. Takže za každý 2 lidi dostanu 5 kreditů. No dobře, takže tak šup. Už se to nebaví. Takže ve zkratce, prostě za každý 2 zadržený lidi dostanu 5 kreditů. Samozřejmě tady to morální dilema, že chudinky nevinný tady budu zadržovat. No, tak uvidíme. Jestli. No počkej. Immigrating Arcoska, no to můžeš imigrovat, ale nemáš tady entry permit, takže hnedka na úvod, tady první, nemáte tady povolenku ke vstupu, má, super, no dobře, takže se jmenuje, tohle to sedíš, já jsem si chtěl podívat na ten pas, to je ten modrej, že, to je tenhle ten, Shingleton, to je v pořádku, Immigrant Forever, datum sedí, Marian N. Všechno sedí, i fotka sedí, má akorát jiný účes. Nazdar. Tak. Všechno by mělo být v naprostém pořádku a taky je. Tak, další. Ježíš, a ty nemá pas. Takže jen transit a couple weeks. Dobře, no ale doháje, musím tady ještě na pravidla. Tady, no nemáš pas ty, kozo. Kde máš pas? Tady ho mám. No tak to mi ho nemůžeš dát na poprvý, špankote, člověk se tady zdržuje s těmhle blbostma. Fotka sedí, město sedí, datum sedí. Co tohle z toho? Transit, couple, co tam bylo? Couple weeks, couple days, couple weeks, no tak couple je pár a pár jsou dva, tak v pořádku. Datum sedí, Nasira Alkhor sedí. Sedí, všechno sedí, tak jo, tak nazdar. Nysim. Další. No já bys si tady způsobovala problémy. Šup, další, jdeme. Sakra, co to je? Nějaká obálka? Mám to uschovat?
pronásleduje ho nějaký dvojník. From the Ministry of Information, they ask documents, give this instead. Aha, sakra, takže tyhle musím dát a tyhle si musím schovat, takže ty si dáme sem a tyhle si dáme sem, tak. Člověče, to jako nemůžete si řešit tyhle problémy s někým jiným, já tady chci jenom zavírat lidi a přežít. takže návštěva a jak dlouho tady budete? Dva týdny, no dobře. Takže se podíváme na to město. Lesrandy, to sedí. Samozřejmě jsem si zase zapomněl tady změřit čas. Tak, to je dobře, v pořádku. Tak, abych viděl, jak dlouhý to video je. Muž, fotka sedí. Dobře, datum sedí. Co si vůbec říkal, že chceš vizit, když jdeme 2 weeks, v pořádku, číslo pasu sedí, Alexandru, Bazan, něco, dobře. Ty jo, dneska každý to má všechno v pořádku, tak by to mělo být každý den, šup, jdeme další. Tak, co? Jak to, že město bylo jiný? To musel být nějaký překlep tam asi. Pass through duration of 2 dny, dobře. Co jsi, odkud jsi? Ne, kde to bylo? Tady to je. Člověk by si měl ty města asi zapamatovat. True Glorian, to sedí, datum sedí, female sedí. Datum bohužel nesedí, máte prošlou permit, stupenku. Tak. I was busy. No, to je krásný, že jsi byla zaneprázdněná. Ale to ti nemůžu povolit vstup. Máš si to dát do pořádku. Další, jdeme rychle. Ježiš, paní, teda vy vypadáte. Dejte papíry. Papíry! Ministry of Information, you have something to give us. Oh, ona chce nějaký ten... No jo, teď která to byla ta obálka, to byla, ne, tahle jste, že jo, tak na, super, tak máme 10 tady arstovských dolarů, jsou to dolary, tak, super, další, papíry, vy jste přesně z tohle, tak co tady, jenom tady, průjezd, jak dlouho, pár dní, super, Lesrenady sedí, datum sedí, fotka sedí, Belovská, Medellin Belovská, datum sedí, transit v pořádku, couple days v pořádku, číslo pasu sedí, všechno vám sedí, madam. Můžete vstoupit do naší krásné země Arstovsky. Další. Mám nemocnou celou rodinu a všem je kosa. Klepou se tam a já to tady zdržuju. Počkej, to je nějaký divný město tohle. Paradizna, jo dobře, to sedí. Fotka sedí. Datum sedí, co ty jsi, 183 cm, jo, když počítáš vlasy teda, 60 kg, jo, Drex Corman, počkej, není to z toho, není ona z toho Eziku, Drex Corman, Vesilio District, to sedí, Drex Corman není z toho, no jasně, Corman Drex, you have something of mine, to je tohle? Read quickly. Arsuska is great country, poisoned by corrupt leaders, war has made greedy and... No jasně, you have seen... zbavte Arstovsku řetězů tyranie. No, tak dobrý, krásný, díky. Co nemám ztratit. Paráda. Tak díky, že jsi mě zdržela, ty krávo. Teďka přijdu o prachy a moje děti tady zemřou hlady a zimou. Visit dva týdny. Počkej, Sant Marmero, to sedí, datum nesedí. Nemůžeš, máš to prošlý. Jak, že jsi to obnovil, to víš jo, prd jsi obnovil. To jak mě kecáš, vypadni, dělí, da.
Jde další. Rychle, stínem ještě 11. To stihnem. No i... To jsme měli stihnout ještě. Drex Korman nás držel. Tapky to toggle stamp bar. Jo, když já nemám prachy na to, na... Hele, já mám prachy na jídlo i na teplo, paráda. I když všichni asi chcípnou na ty nemoci, tak ale mám prachy na jídlo a teplo, tak to je super, aspoň něco. Takže další nějaké novinky tady, nevadí, jdeme hned do práce. 2. prosinec 1982. Inspektor, sakra, takže asi nás tady budou kontrolovat, to asi bychom měli schovat někam, tady, aby to neviděli. Tak jo, no tak to zvedneme a zvedneme a zase zasuneme. Nazdar, tak inspektore, máte hezkou červenou čapku, pane inspektore. Takže, vy jste ten inspektor. Tak za vás pak ručím. Cože, 14 citations. Dostal jsme nějaké ocenění. Co to je? Sufficiency, dostatečnost. Sufficiency, dostatečnost. Ne, nebo něco takového. Kurně člověk, aby si k tomu let's play vzali slovník. Když to chce překládat. No, tak jsme tady, tak kam si to můžu dát? Někam jako pěkně, počkej, rulebook, sakra. No. Co tady budete dělat? Vizit. Jak dlouho? 14 dní, dobře. Vizit 14 dní, to sedí. Pas sedí, fotka sedí, datum sedí, female sedí, San Marmero sedí. Tady datum taky sedí, Francesca roky vzet. Roky vzet? Roky zpět. To byste chtěla co vzít roky zpět. Tak. Máme dalšího. Rychle, ať to odsejpá, potřebujeme vyléčit naše rodinné příslušníky. Takže zase vizit. A 14 dní, dobře, vizit 14 dní, to sedí. Helga Tylovna, to sedí. Jste žena opravdu, Helgo? Jste žena. Proč se ptáte? Protože vypadáte jako chlap, tak se svlékněte a budete vyfocena z obou stran úplně nahata. Tak schválně. Ježišmarja, je to ženská. No, tak to radši tady schováme. Tak výborně. No, tak vy jste měla všechno jinak v pořádku. Tak můžete dál. Sorry za ty fotky. Určitě se neobjeví na internetu. papíry, pas mi musíš dát. Jak dlouho visiting? A few months, dobře. To sedí. Vzali mu pas, no to je, že ti vzali pas, je krásný, ale bez pasu nemůžeš vstoupit. Jak ne? Jak to, že neodcházíš? No tak sorry, budu tím se zadržet. Zdržujete to tady, odbytom. Nedotýkejte se mě, exploduju. Wow, tady nějaký vyhrožuje tady, že tady vyhodí do povětří celou moji budku. A dostal tečku. Dostal tečku pažbou. A už ho odnášej. A už si půjde posedit v chládku. Ježiš, to vypadá jak můj bývalý profesor. Práce, takže potřebuji povolenku, jasně. Jak dlouho? Few weeks. Což sedí zhruba. Potřebuji se podívat na město. I rychle sem. Co to je? Haihan. Haihan sedí. Datum sedí. Muž sedí. Fotka sedí. Povolenka sedí. Co tohle z toho? Friedman Soul sedí. Číslo sedí. Všechno. Všechno zdá se sedí. Tak jo. Tak běžte. Další. Paní, nemáte ale to, jak visit friends, couple months, no jo, ale potřebujete tady povolení ke vstupu.
když chcete navštívit přátelé. No jasně, že je potřeba. To nevíte. To jste si měla zjistit, než jste se sem vydala do Arstosky, nejlepší země na světě. Tak šup, další. A je, Ezik. Dal papíry. Naši agenti jsou připraveni. Začínáme zítra. Nechte je projít. Co to je? To je krásný. No, tak rychle další. Třeba aspoň 10 lidí stihnout. Hezký číro. Diplomatic envoy, dobře. San Marmero sedí, datum sedí. Justin Lanken, no počkej, ale ta fotka nějak nesedí, hele chlape, to nejsiš ty. Změnil se vám vzhled? Je to starý obrázek. Tak naval otisky, podíváme se na to. Na tvoje otisky. No, to je opravdu starý obrázek. Tak jo, no. A Justin Lanken, v pořádku. Číslo pasu, nebo kód pasu, v pořádku. Jo. Povolit. Tak, a já byste způsoboval nějaký problémy. Další. Tak. Pane, vy vypadáte. Co tady budete dělat? Jenom projíždí, jak dlouho tady chcete být? Pár týdnů, dobře. O, fotka sedí, stejně hnusná jako vy naživo. 1984, East Grestin, to ale nesedí, pane. To tady, takový město není v Imporu. Máte špatně město. Vy o tom nic nevíte, no tak nazdar. Uprej nic neví, teda. To je zadržení. A jsi druhej zadržený, budu mít 5 babek. No. 5 babek za tebe budu mít. Další. Rychle ještě jednoho. Nebo dva. Tak jo, pas. Tady. Diplomatik zase. Fotka sedí, muž sedí, San Marmero sedí, datum sedí, Omegovsky, Ivan sedí, ovšem nesedí číslo pasu. Nebo kód pasu. Máte neplatný pas. No, nebudu to čekovat again. Nazdar. A ještě s diplomatickou propustkou. S diplomatickou propustkou, chlape. Vylez. Další. Kdyby jsi neměl diplomatickou propustku, tak tě pustím. Ale když si hraješ na diplomata, to teda opravdu... Co jsi zač? Projíždíš. Jak dlouho chci získat? Zůstat pár dní. Fotka sedí, female. Liliana Aguilera pár dní projíždí. Číslo pasu nebo kód pasu sedí. To všechno, počkej, Corista City sedí. Tak jo, dobře, v pořádku. Rychle dalšího. Šup, ještě jenom 12. Jo, a cože, co nesedělo? Datum nesedělo. Ale to neznamená, že když jsi z Arstosky, že nepotřebuješ pas? Všichni potřebují pasy. I občané nejlepšího státu na světě. Co je pas? Co je pas? Ty nevíš, co je pas? Pas je ta věc, kterou nemáš. Pas je ta věc, kterou nemáš a díky který já tě nepustím. Tak nazdar. Konec směny. 12 jsme jich stihli, což je docela slušný. Proti teda minulý katastrofický hře. No. Opět jsme schopni zaplatit... Co jsme schopni všechno zaplatit? No, nájem, jídlo a teplo. A jinak léky zase ne. To je docela na prd, no. To je docela hodně na prd. Tak snad příště budeme muset udělat víc. Jak to, že je strejda hladovej? Když jsem minule zaplatil jídlo. A ne hladovej. To je strejdo. Neser mě, jo. Naštvi mě, strejdo. Platím jídlo. A ty jsi hladovej, určitě žereš jak neurvalej. No nic. Dobré pro tenhle let's play všechno. Pro tenhle let's play. Pro tenhle let's play to ještě není všechno, pro tenhle díl je to všechno. My se totiž uvidíme ještě v dalším díle a možná i v dalším a dalším. A pak už asi umřu, ale prostě pár dílů ještě určitě bude.
Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.